Takže česák lidi, vítejte u dalšího videa. Dnešní video je prank na jednoho kluka a... je to ten tam. Tak. Čas. Začneme tím čas. Ten mi psal, že... Čech. Já jdu kolem, no, budeš odpoledne ven, bla bla bla, tohle jsme si psali, no a teďka píšeme to. A to píše tak ten prank, první díl, a bude možná i druhý. A až odepíše, tak odepíše. Tenhle neodepisuje, no tak tohle tady je dobrá. Budeme takový pohodově dělat, že jo. Budeme takový pohodově. Jdem. Ten je divný. Je divný, že všichni... Já už je tady. Jo, ale tomhle to psát nechci. Domů. Chci psát takhle týho. Nebo týho. Tak, čas. Jo, já jí napíšu, že mě, jestli mě podvádí a takovýhle. Ne, jestli podvádí Kubu. Ale to asi ne. Už píše, už odepíše, čau. Ty podpádíš. Jdi pryč, já tak natáčím. Chodit, no. Jsem si vymyslela tohle jméno Vojta Kotek. Vojta Kotek. Jestli to máš jako odvěří, tak to je fakt dobrý. Mně pak napíšu, že to je prank, že jsem zpátil do videa. Můj tak on tak. Nechal se mnou Kuba, ale tam ona má host, kluk, který se mnou nebo. Nevíš. Já už budu úplně to vyhrocený, že bude psát úplně fakt, fakt, fakt. Fakt? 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 Se poslal, kdyby to fakt bylo tak.
Až napíše a Kubu, Kubu bych nikdy nepodvedla. Zase se šíří po hradišti, že jsem ho podvedla. Ten, kdo to vymyslel, je fakt debil. Jo, jo. Jo. Vypsal jsem sem kotek. Jo, kotek. Ty fuj. Až napíše to na tuhle zprávu, tak jí napíšu prank do videa. Ach jo. A teď by mi rozbila hubu. Musím na nový, ty jo. Až odepíše na tohle zprávu, tak. Tak tohle by bylo pro dnešní video asi. What the? Tak tohle bylo teda nádherný docela. To se mi povedlo docela, no. Pro dnešní video by to bylo všechno. Se s váma loučím a u dalšího videa čau.